V hloubce srdce a v hloubce života vás zdravím u krásného třetího dílu a pojďme se posunout za práh našich životů. Pojďme se posunout za tu každodenní rutinu a pojďme se otevřít příběhům naší reinkarnace. Pojďme se otevřít příběhům božské síly a krásy. Víte, tolik jsem nachodil ve stopách těchto krásných chrámů a tolik tyto chrámy nám dali v minulých cestách, tolik nádherného vedení, které jsme dokázali otisknout do našich duší. Víte, tolik se naše vědomí přenáší ze života do života, že zcela můžeme uzdravit naše cesty. Je třeba více pochopit souvislosti a vystoupat právě za ten práh toho, já řeknu, jednodenního života, protože i někdy ryba v moři se dožije déle, nebo i ten strom. A samozřejmě lidský život někdy obrovsky rychle vyprchává. Někomu více, rychleji, někomu méně. A přesto každá ta cesta nás vede k nějakému uvědomění a zkoušce. Právě si vzpomínám na své kněžské životy. Dneska před váma sedí, tak já si z toho dělám srandu, novodobí kněží, jen v jiném světle, jen v jiném těle, jen v jiné době a přesto otisknuté hluboké silné vědomí, které si přenáším právě ze života do života, abych nezapomněl tu cestu a navazoval tak plynule na tyto cesty. A právě od toho je ten reinkarnační vlastně proces pochopit nejenom božské vnuknutí, božské světlo, božský stav, ale naučit se i chodit v tomto reinkarnačním pásmu. To znamená, když dostáváme nové tělo, nahrávají se jaksi nové soubory, nové cesty, ale zároveň přichází i naprosto nové zkušenosti. Ale je zde stále to vědomí, který se přesouvá oproti tomu časovému prostředí a funguje tak bezčasovém stavu a to oblíká tu cestu. Napsal jsem kdysi článek před mnoha lety, že existuje určitá ta plasticita duše, nazval jsem ji plasticitou duše, protože, jak říkám, stále zkoumám a stále i tento život zkoumám z různých širokospektrálních vlastně cest, jak vše funguje a právě hlavně sám na sobě, protože my jsme ten nástroj, my jsme ta cesta a samozřejmě můžeme právě proto, abychom mohli mluvit o mnoha cestách, o tom, jak vše funguje, tak hlavně zažít a prožít na nás samých a ve své podstatě ten mystický test a mystické cesty a testy a pracování s realitou převážně zkoušet sám na sobě, protože my jsme ta živá cesta a já obrovsky rád bádám na svatyních srdce, ve svatyních duše, ducha, v portálech a pastvinách a polích ducha.
Je to důležité, protože tím získáváte ve své podstatě ty zkušenosti, které potřebuje zažít ta duše. Proto jsem chtěla všechny videa ve své podstatě se vydat na takovou pastýřskou cestu za všední život. Odhrnout taky jiný závoj našich cest. Nebýt jen připoután k tomu vlastnímu domu a tělu a svým vlastním osobnostem a myšlenkám a co je skutečné a co je neskutečné, ale vydat se za práh života, kde je ještě mnohem větší život, kde je hlubina, která vede k trvalému štěstí, k trvalému probuzení, která vede k trvalé cestě. Je to chrám, ve kterém jsem také nějakou dobu pobýval, a jak je důležité umět ve své podstatě každou reinkarnaci umět načíst, protože vznikají úplně jiné složky. A člověk jako si třeba duše si naplánuje něco v předchozích cestách, neznamená to ale však, že to naplní posléze v té hmotě. Protože jak jsme si říkali, existují vlastně body, jak máme v mozku ten neuronový systém, kde lítají různé energie a chemické reakce v těle a pocity a tak dále. A tak třeba je to i ze svatyní srdce, až vlastně nejhmotnější je vlastně to srdce, ale vlastně brána srdce nebo brána lásky má několik svatyň a stupňů až po ty nejvyšší extatické stavy a spíš jako mistrovské dílo boží. Chci říct, že to skutečně mistrovství té reinkarnace se skrývá v nás. A to, že si něco jako duše naplánuje, neznamená, když oblíkne pak ty pozemské boty, to tělo, že v nich ještě jako perfektně chodí. Víte sami, že když někdy si nějaký koupíme, když to řeknu boty, tak máme puchejře a úplně nám nejdou, a nebo je musíme hodně dlouho rozchodit, nebo prostě ve finále vůbec nemůžeme nosit, protože nepasujou na naše nohy. Tak to je taková metafora, příklad toho, že ne vždy, jako kdyby, nechci říct, že se ta cesta podaří, ale ne vždy dokážeme uchopit komplexní princip té duše, protože ta duše vstoupí do nějaké rodiny a to tělo má taky svoji nějakou vibrační složku, svůj příjem energie a někdy víceméně se stáváme hříčkou toho života a lítáme z jedné strany na druhou a více nám velí posléze a mysl a dochází jaksi vlastně, jaksi zase vrátíme se k té harmonické melodii, k disharmonii nepracuje úplně správně podstata duše a její translate do hmoty, co je třeba naplnit, protože jeden jediný život taky slouží mnoha životům a mnoha cestám. To znamená, že tenhle jediný příběh nemusí mít někdy úplně souvislost s tímto příběhem, ale naplňuje se tam vlastně obsah a forma jaksi té duše. Takže to přecházení z cesty do cesty má velikou důležitost, protože tak, jak vidíme těmito očima, nebo nějak tak, teď se prostě v tom krásně, tak promiňte, jestli jsem se tam nějakým způsobem přeřek. Někdy je rychlejší ten, než to chytím do těch slov, protože čerpám z těch řek toho vědomí a z fáze těch reinkarnací, tak někdy i ta řeč se tam prostě zasekne. Chci říct, že to naše bytí je vzácné a že je potřeba vnímat celou jako komplexnost.
a že skutečně se můžeme uzdravovat na všech úrovních. Že když pochopíme ty dějové linky, proč kam přicházíme, proč se určité věci dějou, proč dřív odcházíme nebo neodcházíme, proč jsme tady déle a tak dále. A já vždycky říkám, že v mnoha případech máme strach z té reinkarnace, z přechodu do té smrti. Přesto mnozí lidé zemřeli už za života, protože nežijou ten příběh. Někdy ten strach, a to je, bych řekl, největší prohra, nás blokuje skutečně žít ten prostor, to prostorový pásmo, ten prostorový život všech úrovní, protože se bojíme kolikrát v tom životě udělat nějaké věci. Přesto ten život je tou nejlepší zkušeností, jak právě překračovat veškeré mantinely, protože proto jsme to tělo oblíkli, proto jsme oblíkli ty zkušenosti, proto jsme přijmuli ty výzvy, které budeme v té cestě naplňovat. Reinkarnace má svůj důležitý smysl a vývoj, protože tím skutečně rosteme. Takže zase se vrátím k tomu, že staroegyptská cesta vědomí Egypta, a nejenom Egypta, je to samotné vědomí, samozřejmě to se přenášelo i z těch dalších pásem a uchovalo se to jaksi to vědomí jaksi v té nehmotné rovině. My tady máme pozůstatky dávných chrámů, dá se zde ještě čerpat energie těch míst, ale řekněme, ty vědomosti nebo ty vědomí jsou vepsány do pole vědomí a ve své podstatě čerpá se z něj jen na úrovni ducha a duše. To znamená, oni se jaksi přenesli do nehmotného světa a samozřejmě dál se v nich pracuje. Takže čte se ve své podstatě neviditelné, čerpá se neviditelné a dostává to posléze náběr do té viditelnosti. To znamená, jak si on se pro vás to vědomí rozsvítí a vy vlastně pokračujete v tom vývoji dál. Takže já jenom vím, kam se ty toky a věci uložily a vy si v podstatě dřív jsem chodili v tom hmotným a čerpal v těchto rovinách a jak si tento vědomí staroegyptského světa se přeneslo do té nehmoty, ale jsou tam uschovány veškeré ty vědomosti a cesty. Takže i tak přistupuju ve své podstatě k lidem, že čerpám z těchto portálů, kde je vše vlastně uchováno, jenom se tam přebírá ta linka, která pak nabírá tu hmotu. A v tom jsem říkal, že je ta staroegyptská cesta nová, ve své podstatě, protože pořád současná je výjimečná tím, co ona přináší. Ona přináší jako komplexnost jako opravdu člověka. Komplexnost jako cesty, to znamená od A až do Z, ne-li za Z. To znamená opravdu vývoj ve všech těch jako aspektech člověka a pracování naprosto ve vědomé úrovni. To znamená opravdu nazřít sebe opravdu do těch niancí a vykultivovat se až po tu, řekněme, nejvyšší bytost. Takže to je, jak bych řekl, když to převedu, jedinečný program tohoto vědomí, protože tady se pracuje komplexně od člověka, od té tělesnosti, od té, řekněme, buňky až po samozřejmě ten nejvyšší ve své podstatě duchovní vývoj. Neznamená ale, že prostě Buddhova cesta nebo Kristova cesta není výjimečná. Je stejně výjimečná jako tadle, ale v jiném, řekněme, rozsahu. Mně se líbí všechny tyhle cesty, protože jsem je za spoustu životů obsáhnul a vím, jak která pracuje a proto i s každým člověkem se tak individuálně pracuje, protože každý má svoji výjimečnost a vede k tomu absolutnímu pratrůnu. Takže řekněme, vědomí Osiris
je tou reinkarnační složkou, jak skutečně dokázat vítězit jaksi nad tou reinkarnací, a vím o tom sám, protože fakt na tom makám hodně dlouho, baví mě to, víte, mě ty životy baví, mě ta cesta baví a baví mě ten výzkum, to je jak ten vědec prostě třeba, který bádá, když máme kapku krve, tak vidíme jen kapku krve, ale když se podíváme skutečně tím mikroskopem, tak tam vidíme ty destičky a všechny různé další jako věci, takže si díváme tím hlubokým ohledem. A přesně takhle já to mám, že i sám pro sebe jsem v tomhle životě, když to řeknu ze strany divnej, protože samozřejmě ten mozek už je otevřený obrovským vysokým vibracím, že už to neřeší, ale je to zvláštní, když jste jako tady tam jedno tělo a přesto jste jako kdyby vlastně celou tou složkou, jo? Takže je to takový hodně zajímavý a baví mě to zkoumat, jak to na to tělo působí, jak to působí na ty vyšší světy a tak dále. Takže opravdu se stáváme takým badatelem, když člověk vlastně nad tím vším, jako kdyby, řeknu, vyzraje, pochopí veškeré ty souvislosti, tak se stává takovým tím božským badatelem, tou božskou cestou a skutečně jak si je nahlíží za ty opony a v lásce samozřejmě pak chápe ty principy a co rozhodně dělat, co rozhodně nedělat, kam směrovat. Vyjasní se naprosto ten prostor. Nejsou tam ty mraky, nejsou tam ty stíny a žije se o dost lépe. A spíš bych řekl, že pak ta cesta je používaná k té službě, ať jedná, a ve svý podstatě takovému výzkumnictví, radosti, štěstí, opravdu jsme nastaveni těm vysokým vibracím. Takže ano, vědomí Osirise nás vede k uzření svých reinkarnačních chyb, svých proher, ale zároveň nám dává možnost, jak použít tu cestu, jak třeba vyřešit ve své podstatě ten problém, aby se třeba nezobrazoval v té cestě a tak dále. Takže je to velice důležitá cesta, protože ta nás každý ten život ve své podstatě charakterizuje a tím se i odehrává nás příběh. Takže jak jsem říkal, pojďme se vysublimovat někdy z těch našich rolí. Pojďme jít taky trošku do toho neznámého. Pojďme tu cestu užít a pojďme se stát jenom ne tou osobností, ale to více úrovňovou bytostí, protože si obrovsky zlehčíte ten život. K tomu vede ta duchovní cesta. To není, že by byla v rozporu s medicínou, třeba současnou, když je hodně pilulková, i když se neřeší někdy ty příčiny, ale prostě když vám někdo třeba odoperuje perfektně koleno a tak dále, tak je to super, když dojde k nějakému zranění, to se operovalo už v dávném Egyptě nějaké věci. A naopak duchovní cesta slouží vůbec, je to jako komplexnost, jo, a my jsme se jí obrovsky jako vzdálili a děláme z ní takový jako nějakou nepravdu a přesto tolik lidí se nachází v mnoha psychických problémech právě třeba ze současného světa, nezvládá svoji cestu, nechápe, kdo on je nebo ona je, těžce si ujasňuje vlastně svůj život a tak dále. A to je právě ta disharmonie. A k tomu vždycky vedla ta duchovní cesta, že umíme používat ty nástroje, umíme používat ty myšlenky, umíme používat ten život, umíme používat sami sebe. A rosteme do těch vyšších vibrací. Takže já bych chtěl jako říct, že to jde v ruku v rukávě i se zdravím, že to jde v ruku v rukávě o tom, aby náš život byl šťastnější, že to není nějaký blábol, že to je tady od pradávna, je to v nás od pradávna, my jsme se jako od toho oddělili. A to je taky součást pochopit v tom životě i svoji duchovní složku, když jsme se obrovsky zdálili
protože víc nás v životě ovlivňuje to neviditelné než viditelné. Víc nás ovlivňují naše vlastní myšlenky, emoce a pocity, duševní stavy a duchovní stavy, než třeba nějaký, když to řeknu, počítač, jo, nebo něco, protože my jsme ty strůjci. A právě vědomí Osiris nás vede dokončení toho chaotického kivadla a vede nás k tomu uzření pravdy svého reinkarnačního cyklu. Nevždy je to jednoduché. Makali jsme na tom mnoho, mnoho životů. Je pravda, že dneska to jde množství věcí mnohem rychlejš, protože taky samozřejmě tím, jak se to přesunulo do těch jiných pásem, jsou ty energie mnohem urychlenější, ale přesto s každým člověkem třeba pracuji individuálně a někdy velice dlouho, protože, a je to dobře, protože rozvíjíme tu cestu a někdy je to na jeden den, na několik měsíců a je to o tom, kam ten člověk vlastně se chce dostat, jestli chce věnovat svému životu něco zajímavého, něco hlubokého, co ho přesahuje a zároveň zcela přirozeného, jenom jsme se tomu vzdálili. Takže ano, Osiris svědomí nám ukazuje cestu, jak skutečně pracovat sami se sebou. Miluju ty cesty a je to hluboce do mě otisklý, takže když vám tyhle věci říkám, to je jak když hovoří mnou celá věčnost. A jenom se tady jako ozývá formou nějakého reproduktoru do vašich životů. Já sám sebe takhle vnímám, jak jsem tím vědomím v takový jako ozvěně a je to srdcový. Vnímám a vědomím, proto říkám nemyslím, vědomím, že když budeme žít všichni v lásce a pochopíme jeden druhého, pochopíme sami sebe, tím uzdravujeme tu psychickou, duševní, emocionální, pocitovou, duševní, duchovní schránku až tu tělesnou, bude nám všem lépe a nevnímat duchovní cestu jako něco, co k nám nepatří. Patří k nám a je krásná. Je třeba v ní neblbnout úplně prostě, ale být v pohodě. Protože pohoda na té cestě je důležitá, na nic netlačit a prostě rozvíjet se. Pochopit právě v rámci toho Osiris svůj reinkarnační proces, pochopit nás samotné sami sebe. V kráse srdce, majestátnosti Osirisova vědomí a reinkarnace, vnímejte svůj život jako hloubku a že máte možnost se vším v životě pracovat. Vše se dá změnit. K tomu jsme určeni, aby jsme dokázali měnit. Krásnou cestu životem. Ahoj.